Vědci přišli na to, že možná objevili největšího dinosaura, a nebo vlastně rovnou dva dinosaury, a možná v tom roce 72 v Kolorádu někdo prostě udělal chybu, a tak jak je to, Farky, prosím tě. Tak samozřejmě, nechci se nikomu vysmívat, ale když najdeš kost, která je vyšší než ty, jo, nemáš nějaký, je to vlastně první nález, tak asi by bylo, a ležej tam ty kosti přes sebe, tak by člověk řekl, že to asi nebudou tři druhy dinosaurů nebo čtyři, který zrovna v průběhu milionů let umřeli na tom samém místě, a že jde prostě o jeden kousek, tak z toho sestavíš kostru a vznikne ti obří, jak se říká, hovado, ultrasaurus v tomhle případě. No, hovadosaurus. No, akorát samozřejmě někdy to nejde tak dobře, jak si člověk myslí, jo, a v tomhle případě se ukázalo, díky bohu, díky novým technikám a díky tomu, že se našlo další kostry a v dnešní době už se to dá oskenovat, digitalizovat, takže můžeš porovnávat, nebo kdokoliv může porovnávat, kdo má zájem ve vědeckých kruzích, a ukázalo se, že chudák ultrasaurus neexistoval, takže naštěstí jeho city nebudou nějak zraněny, když neexistoval, ale pocházel ze dvou koster. Jo, to byl, myslím, brachiosaurus, což byl takový ten vysoký, co znáte, taková ta dinosauří žirafa, a ze supersaura, který byl zas dlouhej. Jo, takový špagetka dinosauří, no. A z těchto dvou vznikl obří dinosaurus, a v dnešní době teďka se podařilo zjistit, který by měl být z dinosaurů nejdelší, což samozřejmě nemůžeme říct úplně s přesností, protože se nedochovala celá kostra, ale používá se takový způsob, že když si najdeš třeba kostru slona, získáš nějaký kousek a zkusíš sestavit nějakou digitální podobu, vznikne ti z toho slon, který vypadá dnes tak dobrý, tak stejný způsob aplikuješ, řekněme, na dinosauří kostru, a vyjde ti opět něco takového, nějaký zevrubný vzhled. Samozřejmě ani v té studii se neříká, jaká je přesná délka, jsou tam nějaké variace, myslím, že tam bylo 39 až 43, něco takového, nějaký rozptyl, ale je to lepší, než to jsme měli doposud, než zmixovaný dvě kostry dohromady. No. Tak myslíš? Nemyslíš, že to byl omyl? Já si myslím, pokud našel největšího, tak to bylo: koukni, co jsem našel! Nechceš to prozkoumat? Ne, je to největší dinosaurus! Nechceš to prozkoumat? Ne, je to největší, víš co? Trochu by mi to připadalo dnešní dobu. Musí to být v článku za každou dobu, ještě za každou cenu ještě dnes, no. Ale tak nebudeme, jako osobně bych nepoznal ani, že jde o dinosaura. Občas si lidi můžou splíst kostru i s nějakým skamenělým stromem, protože to jsou fakt jako nějaká stehenní kost dinosaura, to je něco, pokud jste neviděli, můžete kouknout. A jako za mě... Jasný, ono totiž se nedochovaly celý kosti, ale našel se, řekněme, stehenní kost, nějaký část páteře, nějaký obratel, a z toho je to pak těžký udělat. Samozřejmě je to jenom odhad, a i v dnešní nebo před pár lety jako i odhad ze současných zvířat nebyl úplně přesný, co si budem povídat, no. Což samozřejmě ty máš i nějakou ukázku toho, jak by to vypadalo, kdyby se stejným postupem stvořila kostra současných živočichů. A tady je krásně vidět, jak prostě jim dávali, že to jsou chudáci podvyživený, jo? Jsou vidět ty žebra, chybí jim nějaká svalovina a vypadají teda hrozně. Jasný, no. A prý tě není slyšet, tak jenom koukni. Ano. Přesně to se stává.
Tak a já jsem viděl, že ten mikrofon nemám dávat a nemám ho zapínat, ale naštěstí si velkou část dinosaurů řekl ty, takže já jenom dodám to, co jsem... Uf, ještě, že tohleto novinku jsem tam neměl moc mluvit já, takže jsem nám říkal, že mnoho zajímavostí z toho, jak se určovali dinosauři, o kterých máme kosti a nemají svaly, tak kdybychom to, nebo jak říkal Frank, kdybychom to aplikovali dneska, tak v případě tady máme opičáka, bebuna, tady máme zebru a tady třeba kočka a labuť, jako, tak ty jsou velmi, velmi skvostné. Jako toho bych se bál jako určitě, jako nějaký labutě. Jo? Takže teoreticky u nějakých dinosaurů dneska známe ty vyhublí velociraptory, představte si, že by mohli mít bříško, macatý nohy, jo, možná by nebyli tak strašlivý, no, ale z toho důvodu prostě je to těžký určit, jak to vypadalo, ale zhruba si myslím, že těch jako, jestli máte stehenní kost jako strom, tak tam jako rozhodně to nebylo malý zvíře a myslím si, že tam to zas tak nepokazili, no. Otázka je, jestli se nedochová ještě třeba nějaký větší tvor, ale za mě je to prostě nesmysl, že mohlo žít takovýhle zvíře, no. Ale zajímavý je, že když se řekne největší dinosaurus, tak ono to zní prostě jako, ok, největší, no, ale teď, jak jsi říkal už předtím, tak ono máme, ten Supersaurus by měl být nejdelší. Ano, správně, délka. A přitom nebyl tak těžký. No a říkali tam kolik? 30 tun asi, 30-40. Jasně. No a přitom takový Argentinosaurus, který rozhodně nebyl největší co do délky, ani výšky, tak je nejtěžší. Takže to máš těžký. To taková krychlička Argentinosaurus. Co si pojď, jak vypadal, člověče? Argentinosaurus. Já myslím, že měl takovou hlavu vejš. Neměl to jako diplodok, nebo diplodokoid. Diplodokus, myslím, ne? No a byl osvalený, co si budem povídat. Ale jedna zajímavost, co třeba jedna zajímavost je, jak prostě máš tyhle masivní dinosaury, teď nevím, kolik se dožívali, bylo to v rámci desítek let, řekněme, mohlo být 40, 50, 60, jo, to už tolik nezáleží, takže v případě dospívání tyhle šíleně obří dinosauři prostě dorůstali v rámci několika desítek kilogramů denně, což je šílený, jo, jak se prostě z malýho tvora, který se vlíhne z vejce, stane něco takovýho, no. To je vlastně pravda, no, když to teď říkáš, to je vlastně to šílený to uvědomění si, jak safra rychle rostou, to je skoro tak, jak roste můj synek, člověče. Tak. Hele, až ho uvidíme s dlouhým krkem, tak aspoň ho poznáme. Hele, doufám, že proti mě nebude vypadat jako Argentinosaurus tady proti tomuto nebohému človíčkovi. Ne? Hele, aspoň bude hrát dobře basketbal, když už nic jinýho, hele. Pravda. Ale člověče, byly teď nějaký trailery na Jurský park a zase velké zklamání. Žádní opeření dinosauři. Teď myslíš co? To je hra, myslím, ne dvojka? Myslím nebo... film. Film. To já už jsem zlomil hůl nad nima, ty už moderní, už mě tolik neberou. Já jsem byl zastánce spíš Spielberga, ale občas se to ukazuje. Já se snažím tlačit, když máme zajímavost třeba o Tyrannosauroji, tak prokládám obrázky, ať už mají nějakou tu kůži a občas i náznak peří, třeba kolem krku, což bychom mohli, dovolil bych si říct, že by to mohlo být něco jako lev, jo? Aby ukázal, že to je pořádný samec, takže tam si myslím, že to je škoda. Přitom se z nějakých fosílí ukázalo, že měli peří, jo, nebo nějaký protopeří, řekněme, nějaký předchůdce dnešního peříčka, takže, ale asi jak by to vypadalo, kdyby tam chodil Tyrannosaurus zbarvený jako nějaký ptáček, no. Já se obávám, že v podstatě řekněme ta komunita nebo ti tvůrci, já nevím, jestli to zase učil Spielberg, ale kolem Jurského parku, ale to už jsme si tak zvykli, že ty dinosauři vypadají tak jako halace, slíky, nebezpečně. Taková prostě ještěrka obyčejná, no, nic jiného. Že kdyby jsme jim dali peří, tak by vypadali spíš jako vtipně, no. Jo. Ale to tak prostě... A přitom se podívej na jejich současníky ptáky, různírný tvary, velikosti, barvy, jo, a nějaký způsob, jakým se vyjadřujou, jo, ať už zvuky pískají, některý dokonce opakujou, zvuky zpívají, takže to je škoda, no, všichni vypadají tak stejně, možná by vypadali, řekněme, roztomilej. A ještě jedna věc, jestli si to pamatuju správně, tak Supersaurus
zvládl 400 kg stolice denně, takže ano, tak taky to zajímavý. No tak to, hele, to smysl dává, protože jestli tolik žerou, tak to je jediné vysvětlení toho, jak se mohli dorůst. Tak.